z eventu před asi rokem, tak on je strašně vysoký, ale strašně vysoký. Přelepí a on je v prdeli. Tím pádem se musíte bát o pancíř a určitě se musíte trefit. Takže to je jedna možnost s tím hrát. Přilepit se s tím, nebo s tím hrát jako útočným středákem, jo? Třeba jako nějakým T-34-2 nebo T-34-3 s rozbitým motorem, jo? To se dá. To se fakt dá. A rychlým nabíjením, jo? Proti tam nabíjíte o 5 vteřin rychleji. Takže to je jedna možnost, jak s tím hrát. Není to dvakrát nejlepší možnost, protože vás opravdu nikdo neprorazí, nebo já, všichni vás prorazí a vy málo kdy koho, když vás to ten kanon nevytrolí, tak máte šanci samozřejmě, ale když vás ten kanon vytrolí, jakože mě teďka vytrol, protože já jsem chtěl dokázat, že vás vytrolí, a on vás nevytrolí, takže mě vytrolil, to dává logiku, tak si znáte těch 400, ale když vás vytrolí, tak nedáte hovno a zdechnete. Takže to je první možnost. Hrát na útok, hodně na útok, furt se někde schovávat, jednou za 100 vyjet, střelit, zajet. To je jedna možnost. Nehodí se to k útočení, rozhodně, rozhodně ne. Někde se, při útoku si někde zalezte, vždycky vylezte, střelte, zalezte. Je to spíš něco jako útočná obrana, jo? Není to tak, že byste přijeli k pozici, někdo vystřelil, a výborně už, a pojedete o pozici dál, nepřítel, ne. To rozhodně nedělejte, nevyplatí se vám to. Druhá možnost, jak s ním tam můžeme hrát, je, že půjdete trošičku dozadu. Trošičku. Trošičku s tím půjdete dozadu a budete snipit. To už je o poznání, aspoň pro mě, lepší. Lepší, ale zase je větší šance, že si nenastřílíte, dáte hovno. Hovno, jako myslím já v tom Middleburgu. No, i když tom Middleburgu to spíš bylo to první, že jsem si chtěl hrát na středáka a moc mi to nedopadlo, protože jsem neprorazil toho kokotského jak pantera. Tam vás sem tam i někdo cinkne, jo, do věže. Přece jenom ty tanky, když někdo blbě míří, nebo vás chce prostě trefit, nebo treknout, nebo tak nějak, nebo se vás teďka všimne a chce vám prostě dát nějakou ránu, nebo nějak, nebo něco, nebo prostě mu rupne v bedně, tak jste schopni cinknout, jo, jste. Jsem tam nějaké sedmičky, občas nějaké osmičky, občas. A hlavně se nauhlujte, tak, aby vám nešla vyjedvaná. Jo, u Tigra 2 to není potřeba, u levého to není potřeba. U levého to nedělejte. Nikdy se neuhlujte sidescrapem k baráku, aby vám šla vidět jako boční korba. Protože ten úhel nebude velký toho, té korby, tudíž vy budete muset jít hodně, hodně daleko, abyste konečně ukázali na toho protivníka i víc než boční pancíř nebo pás. A nebo vás prostě porazí, když to u toho IS-5 je to dobrý tank na sidescrap. Musíte sice si popojet s tím pásem trošičku ještě dál od hrany, aby vám nešel vidět tadyk, tenhle ten zasraný prostor, protože to je celkem dost velký problém. A nebo aby vám prostě nešli vidět pod úhlem tady tyhle ty části. No, když budete tak, hlavně aby vám neviděl. Nešla vidět tahle ta část, protože tam vás prostě moc rádi budou střílet. Tam je to oblíbené místečko ke koupání jejich granátů do vašeho pancíře. Tam významné letovisko. No a když si vyjedete a čirou náhodou nezdechnete, takže když si vyjedete a nenastřílí vás do té úžasné vany a tak, vystřelíte a necinknete, to je důležité, necinknout, nebo neminout, tak jste v pohodě, jo? Takže to je druhá možnost. A pak třetí možnost, u tady možnosti můžete používat hity a APCR. S
Střídal bych to. Myslím, že APCR spíš. Protože přece jenom jste na větší vzdálenost už. Přece jenom jste na větší vzdálenost. To je první možnosti. Hity. Určitě hity. Jo, tam si fakt radši... No, přece nechcete skytat, jo? Jste střední tank v podstatě. Takže nemáte moc možností a... Spíš chcete trefit, než cinknout, že? Ať vám to případně za něco stojí. Tak si spíš vemte ty hity a radši o vteřinu díl počkejte. A hlavně, prosím vás, nevyjíždíte před nepřítele, když víte, že má nabito. To je taky docela důležitý. No, dobrý, to už byly ty první dvě možnosti, takže... A pak ta třetí možnost. Můžete se někam zakempit úplně někam do prdele. Napadá mě taková třístavní zátoka. To je mi mapička. Tam jsou kopečky, že? Ano. Vyjeďte si na jeden, tam kde občas jsem tam, kempí nějaké TDčko. Hrajte si na TDčko. Ten gun má přece jenom docela relativně dobrou průbojnost. 220 na boky. Je dobrý, jo? Necinknete. Je to furt ještě 221 mm průbojností. Když vám nějaký debilní tank ukáže bok, jakože to se při TDčka vření stává, tak mu prostě udělíte 400. A tím pádem padá i problém doměřování, protože jste daleko a málo kdy o vás ten hráč ví. A zároveň padá tím pádem fakt, že můžete víc riskovat. Takže nemusíte hrát s tím jenom s APCR, ale můžete, pokud si troufnete, hrát i s hity. Jako fakt se pořád může stát, že vám to prostě poletí do prdele. Nebože ho cinknete. To se vždycky může s tímhle šuntem stát. Ale když se trefíte, tak fajn. Jo, fajn. Je to fajn, ale je málo map, kde si takhle můžete zaradit. Myslím, napadá mi fakt jenom přístavní zátoka. Promiňte. Špatná mapa, počkej, jak se tam blbost jmenuje? Jak se jmenuje ta mapa? Ježišmarja, já jsem se fakt zapomněl. Dejte mi chvilku, já potřebuji musím počkat. Přístavní zátoka je... Průliv. Průliv. A průplav, tak nějak. Čkat. No, já bych vám to popsal. Když vyjedete u základny, tak z jedné části základny, nebo z jedné základny, je vidět přehrada a ta přehrada, ta zastavovací část a potok. Není to horský potok, na rovinu neříkám, není to horský potok. Je tam most, vyjedete a uprostřed je taková miniaturní vesnička a pak taková dřevotříska, nebo co to je. Jo, napravo od toho je díra, obrovská díra, ve které je základna. Napravo, nalevo, kopečky, kopcovitý terén. Hlavně napravo moc mají rádi TDčka, nebo u základny moc rádi kempí TDčka. Možná jste si už vzpomněli, podle mě je to průplav, ale nepamatuju si název. Myslím, že si vzpomenete, když tak, pokud vás trkne a vzpomenete si na název, tak mi ho napište do komentářů, budu rád. Aspoň někdo. No a to jsou teda ty tři možnosti, které můžete kutit s tímhle tankem. Nakonec, jenom stručně, je to takový prostě, je to spíš takový pomalý středák, než hevina. Jako hevina... Je to prostě špatný tank.
není dobrý, možná mi to někteří otučou o hlavu. Jo, dobře, dobře, jestli tam tak máte rádi, nebo máte sem tam z něj orgasmus, tak dobrý, mějte. Ale já ho prostě nemám rád. Ne, sem tam s ním hraju, jo, ale nepovažuji ho za dvakrát fajn tank. Rozhodně radši, i když on má dobrou cenu, no právě. 1500 goldů, když si vyjezdíte za 3 roky to zásobování, no to je lákavá cena, ano. Ale to asi jediné na něm dobré. Kromě té pohyblivosti, jo, ale to je vám v podstatě u Eviny ukradená, jo. Jak jestli pojedete 20, no, i když počká z tebe, zlata, nebo spíš nech být ve klastovku. Dobrý, dobrý, ale je vám úplně jedno, jestli budete rychlejší, nebo stejně rychlý jako IS-3. Jo, to je jedno. Vám u Heavy záleží na děle a pancíři. Ani jedno ten tank nemá. Nebo na očičko to má, ale spíš pancíř kurva víc funguje u debilní IS-3. A kurva to dělo taky kurva líp funguje u té debilní IS-3. Jo, takže fakt tenhle tank není dobrý. Dobře, pokud fakt nemáte osmičkový tank žádný, kupte si ho, jasně, budete rádi. Prachy vám vydělá, určitě ano. A v podstatě nemáte s čím srovnávat. Právě možná tím, že nemáte s čím srovnávat, tak možná se vám bude líbit. Ale protože já mám čím srovnávat, tak mně se nelíbí. Mně se nelíbí a podle mě špatný, strašně špatný. Pro mě, jo? Takže jako na rovinu, i když je špatný a nemáte žádný osmičkový premiát, kupte si ho, jasně. Ale pokud máte hodně osmičkový premiát, nebo máte aspoň dva, nebo aspoň jednu hevinu, třeba lve, což je výborná hevina, tak 1500 goldů je fajn cena, ale až moc velká. To si radši skonvertujte ty zkušenosti a vyjezděte si, já nevím co, Panzer 4, no, třeba. Takže pokud máte víc osmičkových premiáků, fakt se nevyplatí. Já jsem ho koupil, protože já jsem počítal s tím, že je dobrý. A protože jsem na YouTube nenašel žádnou kladnou recenzi, tak jsem si řekl, že jsem vlastně. To je otázka, proč jsem zakládal tenhle YouTube kanál, když ho moc lidí nesleduje. Není mým cílem pobavit. Ne, není. Mým cílem je informovat. Často bloudím na YouTube a hledám nějaké kloudné recenze na tanky. Hovno. Tam hovno. Nějaký skladvený let's player, pičo. Hraju tanky už 4 roky od svého. Jo, asi tak nějak, jo. Pokud vůbec. A to opravdu nepotřebuji vědět. A nebo čau lidi, já jsem tady a tady. A nebo tohle tank a tohle. Jdeme a jdeme do bitvy a teď jsem jim tenhle tank a hovno jsem vám o tom řekl. Ale to je cíl tohohle videa. Ne, tohle taky ne. Rozhodně tohle taky ne. Taky ne. Takže vždycky jsem rád, když se někde na tohle kouká dokonce. Dobrý. Tak. Asi takhle. Mějte se hezky. A ahoj.